Hezký den. Dneska se podíváme na to, jak si pípnout mezi sebou vodiče. Já jsem tedy připravil tady tu specialitku a my se pokusíme zjistit, který vodič je který. Ono takhle okem samozřejmě to vidíme, ale bereme to pouze jako demonstrační příklad. Máme na obou stranách stejně barevný vodič i na druhých a z nějakého důvodu potřebujeme zjistit, který je který. Tak, mrkneme se na to. Nejdřív se samozřejmě musíme odhalit kontakty, pokud by nebyly. Tak. A teďka na tuto práci použijeme multimetr. Tak, na multimetru si nastavíme tuto volbu. To je pípák, který právě když spojíte obvod, ukážeme si. To začne pípat. Většina multimetrů už má tenhle akustický, ale ty úplně nejlevnější občas nemají. Tam se zobrazí pouze hodnota nějaká, jo, že je spojeno. Ale já vám doporučuji, pořiďte si multimetr s akustickou signalizací. Ten stál na AliExpressu asi 4 dolary a je úplně v pohodě. Samozřejmě můžete si koupit jakýkoliv jiný, ale věřte si, že má akustickou signalizaci. No, asi už chápete, jak to použijeme. Když spojíme takhle dva hroty, tak nám to pípne. To znamená, tady si chytnu jednu stranu a druhou stranu a nic. Takže tím jsme zjistili, že tyto nejsou spojeny. A když spojíme druhou, tak jsme vyhodnotili, že tyto dva patří k sobě. Pro kontrolu si můžeme ověřit i tyto, že nikde nejsou přerušené. Jo? A funguje to úplně v pohodě. Takže takhle se pípá kabely. Teď si ale ukážeme případ, pokud bychom si chtěli pípnout kabel, například slaboproudý, kde je víc vodičů a nemáme možnost například tímto multimetrem došáhnout na obě strany, dejme tomu, že to je třeba přes půl baráku, třeba 20 metrů, tak si ukážeme, jak na to. Tak, já už jsem se tady připravil, to je klasický kabel pro napojení RE45, je osmižilový a u tady té verze už je vidět, že ty bílé už jsou odlišené. Jo, tady vidíme, že už je bílo, modrá a tak dále, ale ne vždycky tomu tak bylo. Já třeba v domě mám rozvody, kde jsou třeba 4 bílé a neuměl jsem poznat, který je který. Takže si ukážeme, jak na to. Normálně teďka, kdybychom to měli takhle krátké, změříme to úplně stejně, jako jsme to dělali s tím zeleno-žlutým ochranným vodičem. Ale my si představme, že tento konec je třeba 20 metrů dlouhý a my nedošáhneme na tu druhou stranu. No jak na to? Tak, já jsem si tady připravil, že budeme chtít zjistit. Nějaký bílej budeme měřit ve spojitosti s modrým. To znamená, že na jedné straně si proklemuji, respektive spojím modrý vodič třeba s jedním z těch bílých. Tak, na jedné straně, třeba na jedné straně domu. A na druhé straně já si tady mám ty bílé a odizoluji si ten modrý. No to nemám žádný nástroj, takže to dělám takhle chytře nůžkama. Odizoluji si i ty bílé. Tak, jak vidíte v této verzi, tady prostě ty barvičky vidět jsou, ale jak říkám, představte si, jsou všechny bílé. Tak, víme, že na konci jsme si spojili ty dva drátky dohromady, proklemovali jsme je. Takže teď si vezmeme multimetr. Jeden konec přiložíme na modrý vodič. A teď jeden po druhém bude přikládat k bílému vodiči. A ten, který nám začne reagovat. Tak tím jsme zjistili, který na té druhé straně je ten bílý. Jo? A takhle bychom dál postupovali u všech stejně. Takže na této straně máme proklemováno, tady jsme zjistili, který vodič je který, takže víme, že tenhle bílý patří k tamtomu bílému, takže bychom si to nějak označili třeba nějakou páskou a úplně stejným způsobem bychom proklemovali další vodič a zase na té druhé straně bychom si to mohli pípnout. Tak, to by mělo být všechno. Kdybyste měli nějaké dotazy, napište mi do komentářů. Budu rád za like a odběr a budu se těšit do dalšího videa. Mějte se hezky, naschranou.